Na začátku 20. století byl Těšín jedním městem a patřil pod takzvané Rakouské Slezsko, jejímž hlavním městem byla Opava. Obyvatelé Těšína byli hrdí na to, jak se město modernizuje. Značná vzdálenost železniční stanice od tehdejšího centra Těšína na pravé straně řeky, kde byla i vojenská posádka, vyžadovala řešení hromadné dopravy. Zastupitelé města se rozhodli pro tramvajovou trať. V roce 1910 byla zahájena stavba tratě a 12. února 1911 byl slavnostně zahájen provoz. Trať vedla od Vyšší Brány, dnes v Polsku, k železničnímu nádraží v Českém Těšíně. V 11:30 proběhla zkušební jízda a ve 13 hodin vyjela tramvaj na svou první pravidelnou jízdu. Tento den se prodalo 4000 lístků. Poklidný život obyvatel Těšína byl narušen nejen první světovou válkou, ale i následujícími událostmi. V roce 1918 převzala vládu nad městem Národní rada Těšínského knížectví, ovládaná Poláky. V Praze padlo rozhodnutí zaútočit na Těšín a tak v lednu 1919 vypukla tzv. Sedmidenní válka. Po uzavření příměří se mělo rozhodnout o osudu města. České, polské, ba i německé obyvatelstvo se nedokázalo na správě města domluvit. Nakonec bylo v belgickém městě Spa rozhodnuto o arbitrážním rozdělení Těšína na polskou a českou část. Hranici mezi oběma městy určila řeka Olše. Stalo se tak 28. července 1920 a tento stav trvá dodnes. Tramvajová trať začala protínat hranici dvou států, takže začaly celní kontroly cestujících i obsluhujícího personálu. Ještě nějakou dobu byla tramvaj provozována, ale vlivem politických změn byl provoz v roce 1920 ukončen. Dnes však obě poloviny rozděleného města úzce spolupracují a řeka Olše se stala pro obyvatele jen pomyslnou hranicí. Vydejme se tedy po stopách bývalé tramvajové tratě a jejich zastávkách. Výchozí tramvajová zastávka na Nádražní ulici naproti budovy vlakového nádraží sloužila obyvatelům Těšína a cestujícím, aby se pohodlně dostali dále do města. Dnes jsou jediným pozůstatkem po tramvajové trati rozety trolejového vedení na stěnách nádražní budovy. Za nádražím míjí tramvaj Hotel Centrál a podél železniční trati se blíží k zastávce nádražní na křižovatce s ulicí Saská Kupa, nyní hlavní. Tato zastávka sloužila hlavně pro cestující do centra levobřežní části města. Hned vedle této zastávky je podchod pod železniční tratí, takzvaná Demlova díra, který umožnil přechod do části města za železniční tratí Košicko-Bohumínské dráhy. Hned za zastávkou přejíždí tramvaj z levé strany ulice na pravou, přičemž má absolutní přednost v jízdě.
a pokračuje k zastávce u ulice Hohenegera, dnešní Pražská. V těchto místech bylo hlavní obchodní centrum. Naproti zastávky ve dvoupodlažním domě sídlil proslulý obchod s lihovinami Moritze Fasala. V přízemí byla prodejna a ve dvoře malá továrna, kde se vyráběly likéry a ovocné šťávy. K propagaci obchodu propůjčila svou podobiznu slavná pěvkyně Emma Destinová. Ze zastávky Pražská vedla trať plné restaurace, kterou od roku 1913 provozoval hospodský Partika. Po druhé světové válce se název změnil na Beskyd, u Huberta a od roku 2017 se hostinec jmenuje Radegastovna. Dodnes však mnoho lidí jde prostě do Partiky. A už tramvaj míjí Těšínskou tiskárnu, původně procházkovou, a staví v zastávce Most na Olši, což byla poslední zastávka na levobřežní straně Těšína. Tuto zastávku hojně využívali zaměstnanci tiskárny, kteří dojížděli do práce vlakem. V této zastávce byla výhybna, která umožňovala křížení protijedoucích tramvají. Dále vedla trať po levé straně mostu přes Olši k zastávce Zámková, tedy Zámecká, na území dnešního Polska. Nad zastávkou je lovecký zámek, který nechal postavit arcivévoda Karel Ludvík Rakousko-Těšínský, a jeho bránou se dostaneme na Zámecký vrch, kde nejstarší stavbou je rotunda svatého Mikuláše a Piastovská věž. Areál nabízí příjemné procházky a výhledy na Těšín a hradbu hor v pozadí. U této zastávky je nově vybudovan památník tramvajové trati s replikou těšínské tramvaje, která je volně přístupná. Za zastávkou trať odbočila vpravo a pokračovala ulicí Hluboká k zastávce Mincovna. Ta zde sídlila od roku 1643. Razily se zde šilinky, pěťáky a těšínské grošíky. Jejich kvalita však byla nevalná a tak ražba byla ukončena již v roce 1655. Dnes je v této budově muzeum tiskařství. Na budově poblíž zastávky se rovněž nachází rozeta trakčního tramvajového vedení. Trať stoupala kolem obchodu k další zastávce, kterou byl hotel Austria. Téměř současně s tramvajovou tratí se stavělo i divadlo Adama Mickiewicze, které bylo otevřeno v roce 1910. Za první světové války sídlilo v Těšíně velitelství rakouské armády s více než 700 důstojníky. Ti rádi navštěvovali nejen restaurace, ale i divadlo. Tím pomohli překonat válečnou krizi. A už se blížíme k zastávce na Starém Targu, tedy Starém trhu. Zastávka byla naproti bývalého německého domu, ve kterém je nyní městská knihovna. Historickou dominantou Starého trhu je socha Madony, která zde stála od roku 1844. Dnes je na podstavci její kopie. Trať míjela kostel svaté Máří Magdalény z 13. století, ve kterém je hrobka těšínského knížete Přemysla I. Nošaka.
Jedna z nejfrekventovanějších zastávek byla na náměstí Demla, dnes je to Těšínský Rynek. Zde také byla výhybna pro křížení tramvají. Po pravé straně zastávky je radnice, která zde stojí už od roku 1496. V roce 1789 zasáhl Těšín velký požár, který zničil většinu města. Dobu před požárem připomíná studna svatého Floriána uprostřed rynku. Trať míjí kostel svatého Kříže a pokračuje ulicí Šeršníka, kde na domě číslo 11 jsou rovněž rozety trolejového vedení. Nadpraží obchodu v domě číslo 2 je zhotoveno z původních těšínských tramvajových kolejí. A už se blížíme k předposlední zastávce na Horním náměstí v Gorném rynku u domu číslo 6, kde už od roku 1876 sídlil řád sester Boromejek. Je známé i jako dřevěné náměstí, protože se zde obchodovalo s dobytkem a dřevěnými výrobky. Konečná zastávka byla na ulici Bělská 2. I zde je jako pozůstatek tratě ponechána rozeta trolejového vedení na rohovém domě. Nedaleko je Ježíšův kostel, který je největším protestantským kostelem v této části Evropy. Na konečných zastávkách musel řidič tramvaje přehodit sběrač elektrického proudu, uzamknout ovládací panel na straně příjezdu a odemknout na straně odjezdu. Navíc bylo postaveno 630 metrů tratě, vedoucí ze zastávky Zámecká do tramvajového depa, které bylo umístěno blízko elektrárny. Ulice dostala výstižný název Dojezdová. V roce 2010 byla na budově bývalého depa odhalena pamětní deska připomínající těšínskou tramvajovou trať. Stavba trati a nadzemního vedení byla zahájena v srpnu 1910 a dokončena koncem téhož roku. Délka tramvajové tratě byla necelých 1800 metrů, přesně 1793 metrů. Trať měla rozchod kolejí 1 metr. Tramvajové vozy vyrobila firma Františka Ringhofera v Praze. Město Těšín zakoupilo 4 vozy. 3 byly potřebné pro běžný provoz na trati a 4. vůz byl rezervní. Náklady na výstavbu tramvajové trati činily přibližně 398 000 rakouských korun. Hlavní autorkou těšínského projektu navrácení tramvaje je Renata Karpínská, která našla v archivech technické výkresy těšínské tramvaje. Samotnou repliku vyrobila firma Polmat v polské Wroclawi. Vnitřní osvětlení tramvaje tvoří 6 lamp, které mají speciální a typické baňky. Ty vyrobil Petr Slavkovský ve Vrmě pod Pradědem. Jarda Dostál z Brantic vyrobil pro světla rámečky a paraboly. A historické šroubky dodal pan Gavenda z Krnova. Návštěvníci Těšína si mohou projít celou trať, která je v české části vyznačena symboly zastávek a v polské části lemována i žlábkovou tramvajovou kolejnicí.